Hasičské slavnosti v Bolaticích ovládly místní fotbalové hřiště. Kde se koná sedmý ročník poháru Moravskoslezského poháru v požárním sportu mužů a žen. Touto soutěží se nechalo zlákat 39 hasičských jednotek. Z toho je 26 družstev mužů a zbytek je družstva žen, které poběží až na závěr soutěže, protože mají zkrácenou soutěž na dvě hadice B, muži běhají na tři hadice B. Hasičská družstva předvedla velké úsilí. Na ty nejlepší čekalo totiž zajímavé ocenění. Soutěž je ohodnocena jak pohárama, tak i věcnýma cenama, tak i finanční ohodnocení. Prvních 8 družstev mužů dostane finanční ceny plus věcné ceny a 5 družstev žen dostane vlastně věcné ceny a finanční ohodnocení. Koho nezaujal požární sport, měl možnost vybrat si také z široké nabídky doprovodného programu. Máme k dispozici pro děti skákací hrad, občerstvení, stánky, můžou si tady koupit cukroví, hračky, je tady kolo štěstí. V ženské kategorii úspěch slavila Svoboda na třetím místě, Velké Hoštice na druhém a vítězem se staly Hněvošice A. Mezi muži se nakonec zradovali z třetího místa Neplachovice, z druhého Hněvošice a vítězství si připsali Velké Hoštice A. Chtěl bych poděkovat nejen obci, ale i ostatním sponzorům, kteří vlastně se tady podíleli na této akci, aby mohla být. Tato hasičská slavnost otestovala schopnosti a dovednosti mnoha sborů z Hlučínska, ale i širokého okolí. Z Bolatic Markéta Jeníková.